Jako další jsme vybrali Aperdeck Artifact 1314. Osobně se přiznám, že pro mě velmi oblíbený produkt. Ještě 10 balíčků. Dneska už je jenom 8. Jak možná ty někdo sledujete naše grubrejky pravidelně, tak víte, že máme smůlu na patch karty. Tady je taková perlička, v prvním balíčku karton s jersey kartou a jenom 3 karty, místo 4 avizovaných. Takže Markus Neslund na řadovce, Gabriel Landeskog na řadovce a Markus Neslund na jersey kartě. Tyhle jsou krásné tyhle jersey karty. 39, ne? 99/125, je to takový zvláštní. Zvláštní pro mě i docela tohle, no ale jako asi nevadí, Markus Neslund je výborný jméno, dobrý útočník. A schválně, jestli tam prolomíme nějakou pořádnou jersey kartu. Karton dávám, patch kartu, pardon. Alexander Burrows, Mike Ribeiro, Mario Lemieux a tady je parádní karta Martin Brodeur, je to red paralel, teď nevím, jak myslím, že tam jsou SP Goalies tady v těchto těch, že to tam bylo takhle. Já si myslím, že jo. SP Base Goalies, něco takového 12/299. Martin Brodeur, pěkná trefa pro New Jersey. Karton. Alex Tanguay, Nick Foligno, Doug Gilmour. A tady je velmi slušná trefa. Je to gold paralelka 3/25 Ilie Kovalčuka. Škoda, že už není v NHL, asi by to mělo hodnotu větší, ale paralelka je to velmi nízká a jméno je určitě kvalitní, takže dobrá trefa pro New Jersey Devils. Dáme karton, Shea Weber, Adam Henrik, Mike Green a Nathan Beaulieu. Nováček jsem zapomněl říct, red červený verzi, 150/299. Nathan Beaulieu hraje, takže to není úplně no-name karta. Tady je hodně tlustý balíček a tady doufám, že jsme teda... Tady jsme zlomili smůlu a já můžu teď prozradit i s jedním z case hitů dokonce. Pavel Bure, Ron Francis, Lars Eller, Kevin Šatenky a teď se podívejte na tu nádheru. Corey Perry, Patch Tag, Black 5/5. To je nádherná karta, s dovolením se podívám, tady ještě nápis Duck, Ducks, to je nádhera. Tak ten, kdo má Anaheim, tak musí být hodně spokojený. To je nádhera, to gratulujem. Tohle je case hit, tohle je jeden snad ze dvou case hitů ze 4, možná nevím, jak to bylo v tomhle roce. Ale já jsem strašně rád, že jsme zlomili to prokletí. A mimochodem z tohohle produktu já tak tuhle tu kartu tahám po několikátý. Ne, nemyslím Coreyho Perryho, ale myslím ten typ té karty. Forsberg. Prosím. Forsberg. Nevím, no myslím, že jo. Jordan Eberle, Marián Gáborí, Claude Lemieux a tady to je Keith Olí na těch insertech kanadských 177/999. Teď přemýšlím, kam ho zředíme, Keitha Olího. Myslím, že Toronto to bylo, kdo ho draftoval. Pořád ještě nejsme u konce, ještě tady něco bude. To je určitě dobrý. Karton, Patrick Hernqvist, Matt Reed, Zdeňko Chára, ale dotkali jsme se dokonce i podpisovky pro Carolinu, Drayson Bowman. Jméno trošku slabší, ale podpisovka tam je. Mám takový pocit, že tady byla ještě jedna na box. Nebo velmi, velmi blízko jedna na box, jenom tak se s dovolením rychle podívám. No to tam nemůžu najít, tak tady nebudu zdržovat. Tak, kartonek, Jason Pominville, Cronwall, Speca a tady to je Rookie Redemption, ale ona bohužel bude prošla už. No, můžem si o ní zalosovat, no, ale je prošla, no. Je to Rookie Redemption Vault, má tam určený tým. Tak, karton, Wayne Gretzky na řadovce, parádní záběr, Los Angeles. Nugent Hopkins, a podívejte, co se nám tam ještě schovalo, Carter, Penner, Mike Richards, jersey karta pro Los Angeles, Tundra Trios. Je to karta bez limitace, ale parádní karta.
ještě tady vyhodíme ten Game Center s tím kartonem. Jamie McBain, Maxim Talbot, Matt Dishay a ještě se nám tady schoval Nick Petrecki ze San Jose Sharks 845/999. Tak, já jsem strašně rád, že jsme zlomili to prokletí. Memorabilie jsme měli parádní. Corey Perry, Markus Neslund a trojička Los Angeles. Podpis slabší, ale pokud máte case hit v boxu, tak z 20 boxového caseu, tak nemůžete být nespokojený. A tohle je karta nádherná. Myslím, že i designově tyhle ty karty patří opravdu k tomu nejlepšímu v artefaktech. Vyšel tam hodně Jarda Jager na nich, škoda, že tam nebyl, ale Corey Perry určitě potěší. Tak to byl skvělý box.